Čest, tak přátelé, zdravím vás. Zase jsem v Motocentrum Hale, protože mi tady kluci přezouvali na Brickstone přední gumu, protože přišla z výroby otočená proti směru jízdy, takže jsme to museli otočit. No, Peťa mi mezi tím půjčil tady toho skútráka Sim. Je to loňský model, tehdy se jmenoval Cruisim, teďka nově se jmenuje... Tak je to Cruisim Alpha. Cruisim Alpha, jakože cruiser pro alfa samce. Je to možný, velký, protože... Velký skútr s výkonem 10,9 kW, to, co se vlastně může s Bčkovým řidičákem. Tak. Paráda. To, co jsem chtěl říct právě, je, že to působí jako maxi skútr. Je velikánský. Stopneš si k tomu, když tak? S tím cigárem? Ježíš Maria. Já hulím furt u toho. Stojím u toho. Nasednu si. Okay. No. Ježíš, vypadáš jak pidišvík na něm. To je gigantický skútr. Hele, mě na něm potěšilo to, že to má fakt výkonnou zadní brzdu. To je jako super. A že v zrcátkách je bohovsky vidět. A tím, že jsou přidělaný na té kapotáži, tak to je jako, to je veliký. Jo? Takhle se tam člověk rozvalí a má brutální rozhled. Plego funguje dobře, fouká vám zhruba do prostředka helmy, takže cítíte nějaké věci. A když bude lejt, tak nebudete zasraný. A oceňuji ještě tvar těch budíků, tady to zapnu. Který jsou teda na nový Alfě jiný, ty už jsou digitální. Jo. Za prvý je to jeden z mála skútrů, kde máte otáčkoměr. Oceňuju. Vidíte tady i volty v baterce, palivo a teplotu. Ty vole, prostě, to jsou informace, které chceš u svý motorky znát, takže cením. No a ten tvar je moc hezký, protože tyhle ty takový oblí mnohoúhelníky používá Lamborghini. Takže vlastně vy to máte vzorným poli, takže se vlastně to, jak ten skútr vypadá, vám může být úplně jedno, proč na něm sedíte, ale zajímá vás, na co koukáte. A to je moc povedený. No a ještě otevřu sedačku, což se děje tady tím klíčkem. Hele, nevíš, na co je tady ten malý klíček vedle? To je na... Když přijde nějaký chytrák a cpou sirky do zapalovací nebo do spínačky, jo, tak se to vypne. Klíč má na sobě patentku se speciální složí magnetů. V tomhle tom. Nedá se to otevřít šroubovákem ničím. Přijde se k motorce, odjistí se, zastrčí se, odjíždí se. Paráda. Pak to má funkci na otevření sedla, což je další přednost tohohle skútru za mě. No. To je zavazadlový prostor. To je kufr od auta tohle. Takovýhle kufr nemá ani Lamborghini Huracán. Ani nemusím tam dávat integrálu, ta se tam vejde s přehledem, že jo? Integrála se tam vejde s přehledem a jeden pán má vyzkoušený, jestli mu tam vejde integrála a naskládaná basa piv, ale ta basa piv nejde na šířku, ale 20 piv se tam dá narovno. Naskládat. Tak. Tak to je dobrý. Na rybáře. Kolik to můžeš hrát? 2,5 až 3,5 litru. Máme vypočítaný nějaký 2,7. 2,7. Přátelé, máme kompletní informace. Tady je ještě tlumič, takže se vám ta sedačka takhle pomalu zvedá. Tink. Nebudu vás obtěžovat dalšíma informacema vycucanýma z prstu. Myslím, že to v podstatě jsme řekli. Jo. Trošku se zavírají řídítka do zatáček, takže se s tím skútrem musíte trošku prát, což vám dává takový dojem jako velký motorky. Není to jako příliš, není to obtěžující, může to být taky tím, že třeba v přední gumě může být trošku menší tlak, toto ovlivňuje dost, tu vlastnost, a to jsem neskoušel, takže berte to jenom jako takovou poznámku pod čarou, že je možný, že prostě to má takovouhle geometrii řízení. A ještě tady jsou blinkry v těch zrcátkách. Jo. No to je pěkný. Tam to má skované blikače. Hele, já to ještě rozbliknu. No jo, pěkný. Dobrý, to je všechno, přátelé, odebírejte tenhle kanál. Miluju motorky, na Instagramu taky, na Facebooku taky. Kdo chcete kurz bezpečný jízdy, jezdilip.cz. Boží instruktor k vaší dispozici. Čtěte motorkáři.cz, sledujte Sukiho. Čtěte tištěný časáky jako Motorbike, Motocykl, Motohouse. Žijte skvěle. Čest jak pes. Cruisim Alpha.